Jak jde dohromady udržitelnost se šlechtickým rodem? Rod Liechtensteinů se o tohle snaží už po staletí. A právě tohle téma teď proberu s mým hostem, kterým je zvláštní zmocněnec nadace knížete z Liechtensteina pro Českou republiku, pan Michal Růžička. Dobrý den. Dobrý Jdejti, den. Děkuji za pozvání. Tak úplně na úvod. V Česku teď probíhá výstava, která nese název Liechtensteinové 800 let udržitelnosti. Co je takovým účelem té výstavy a co je jejím cílem? Tak smyslem té výstavy je seznámit veřejnost s různými skutečnostmi, které se historie rodu týkají. Asi všichni známe lednicko-valtický areál a asi všichni v České republice vědí, že ho vybudoval rod Lichtensteinů, ale ten Obsah a rozsah toho, co nám tady Lechtensteinové za 800 let svého působení v českých zemích zanechali, tak je mnohem větší, pestřejší, hlubší. Zasahuje i do dalších jiných oblastí, které se netýkají třeba jenom krajinotvorby ale lesnictví, ale i třeba do vědy, do průmyslu, hmm. do umění. A ta výstava nějakým způsobem schrnuje co všechno, ten rod a na základě jakých hodnot vlastně budoval. Takže to má být taková osvěta trochu o Lichtenštejnech, o rodu lichtenštejnů. V podstatě ano, protože uh, roste povědomí o tom, i dokonce mezi mladou generací, nebo možná dokonce víc než mezi tou starší, o tom, co ten rod tady udělal, ale pořád uh, vnímáme spousty před, předsudků uh, mezi lidmi. Někdy i v médiích, čili smyslem je ukázat nějakou srozumitelnou, krátkou, populární formou, která neunaví, co všechno tady nám zanechali a jak se chovají a co dělají dneska, protože ono to vlastně pokračuje, akorát my toho nejsme úplně svědky. Uhum. A teď pojďme k té udržitelnosti, kterou jsem tady avizovala v úvodu, a ostatně tak se jmenuje i ta výstava. A někdy v rodině říkáme, že jsme úspěšně přežili všechna staletí, protože jsme udržitelný přístup zavedli už v roce 1136 a od té doby jsme je nikdy neopustili. To řekl princ Alois při jedné ze svých návštěv České republiky. Tak jak může být někdo udržitelný třeba právě v tom 12. století, kdybyste nám to vysvětlili, jak to, jak to je to myšleno? No, udržitelnost. Pokud se na ní ptáte, tak záleží na tom, co, co tím slovem myslíte nebo myslíme. Je to myšleno tak, že v podstatě, abyste byli úspěšní, tak musíte být udržitelní v několika ohledech. Jednak pokud jste rod, který závisí na třeba politických situacích, budujete vlastní stát, tak musíte být udržitelní politicky a musíte politicky přežít. Pokud se staráte o přírodu, pokud podnikáte, máte zemědělství a tak dále, tak dále, tak vlastně už od toho 12. století musíte být udržitelná v tom smyslu, že si nevykácíte nebo nevypálíte všechny lesy pod nohama, neprodáte je už tehdy a nic vám nezbyde a nemáte místo lesů spoušť a poušť. To znamená, že se O to, co je vám svěřeno, vlastně staráte udržitelně. A ty důkazy o tom, že oni, tenhle rod, se staral vlastně vizionářsky udržitelně o to, co považovali za svěřené, tady jsou na každém kroku. Lesy, které dneska obdivujeme, mnohdy před mnoha set lety zasadili právě lechtenštínští lesníci v Jeseníkách třeba dnešní park Šerák Keprník nebo nedaleko Prahy voděradské bučiny. Málo kdo ví, že to zasadili Lechničtejnové a tak dále, tak dále. Prostě máme tady spoustu míst, které vlastně vydržely, protože o ně bylo postaráno udržitelným způsobem už třeba před 400 lety. A abyste mohli takový být, tak velmi brzy začínáte zakládat školství. Lechtensteinové byli první, kdo tady založil lesnické školy, zahradnické školy, zemědělské školy, vinařské školy. A to nejen v českých zemích, ale i v rámci celého Rakouskou Herska byli první. To znamená, na těch místech, která my známe, Třeba dneska funguje Mendelova univerzita Brněc, Brněnská, která využívá ty staré lesnické školy Lechtenštejnu. U Prahy zemědělská škola v Suhdole využívá v kostelci nad Černými lesy Staré vlastně lichinšteňské polesí, a statky jako školní statky a tak dál, Čili opravdu uh, si princ Alois, který vlastně je dneska za svého otce vládnoucím knížetem, uh, a je hlavou státu, tak si nevymýšlí. Hmm. Tak všechno to má takový zastřešující téma a to je vlastně vztah té ekologie, kterou měli Lichtensteinové od pradávna, jak jsme si teď řekli, jak jste nám vysvětlil, tak kde se vzal tady ten jejich vztah k ekologii a k tomu, k té přírodě, která se tak nějak line vlastně celou historii toho rodu a i vlastně, když se podíváme na firmy, které teď patří Lichtensteinům, tak také mají nějaký vztah k přírodě, k ekologii a to ještě probereme. Já nevím, kde se vzal, někde se vzít musel, ale každopádně, když mám přemýšlet nahlas o tom, proč jsou úspěšní vlastně 800 let, tak si myslím, že oni měli štěstí to, že ten vládnoucí kníže, kterého zrovna si vybrali, nebo který vlastně to křeslo zdědil tak byl často vizionář, který byl ve své době vlastně moderním současníkem. To znamená, že oni měli štěstí na to, že ti lidé, kteří je vedli, tak přemýšleli dopředu a obklopovali se vlastně velkými mozky své, své doby. To znamená, ve své době podporovali Gregora Mendela, ve své hmm. době podporovali stavitele Hartmuta, ve své době podporovali bratry Bauery, což jsou tři bratři, kteří založili v podstatě botanickou malbu a jsou autory vlastně všech základních, všech základních krezeb flory a fauny od Austrálie až po Evropu. Čili my takhle můžeme jít dál a dál. A oni podporovali vlastně už od dávných století Vlastně ty lidi, kteří posouvali někam to podnikání hmm. nebo tu starost o naše okolí, někam dál a to jim zůstalo. Hans Adam jako vládnoucí kníže, který vlastně je strujcem toho jejich poválečného úspěchu, tak je obrovský vizionář. A máte pravdu, že to, co dělají dneska, pochází z nápadů třeba ze 70. let. E Lichtensteinové dneska se podílejí na živení planety, například tím, že Hans Adam, když v 70. letech 20. století přemýšlel o tom, že by měl mít nějaké podnikání také ve Spojených státech, protože tehdy byla v Evropě taková nálada, že třeba sovětské tanky jednoho dne odjedou na západ, tak on našel v Texasu v podstatě tři vědce, kteří bádali nad rýží, a on dostal nápad, že je koupí a kolem nich vlastně vybuduje firmu, která se jmenuje Rajstek, a dnes je to číslo jedna v pěstování sadby rýže a v vymýšlení toho, jak tu rýži udělat co nejudržitelnější, co nejmín náročnou na vodu, co nejodolnější uči nemocím. A dneska ta firma v podstatě od Indie přes Spojené státy až po Jižní Ameriku je klíčovým globálním hráčem. A takhle bychom mohli pokračovat. Tak to jste zmínil jednu z těch firm, která patří Liechtensteinu, tak se pojďme u tohohle tématu zastavit a pojďte nám říct ještě nějakou další, protože oni mají třeba firmy, které právě souvisí s tím oborem lesnictví, tak jestli můžeme ještě nějakou uvést, která je zajímavá a právě souvisí nějakým způsobem s ochranou přírody, s přírodou s tím, o čem jsme se tady povídali. Když, když si povídáte s lidmi třeba z rodiny Černínů nebo Schwarzenbergů, tak oni vám řeknou, jo, Lichtenstejnové to vždycky byly už od středověku nejlepší lesníci. A ono to pokračuje i v tom 20. století. Dnes mají vlastně ve Štýrsku, v Rakousku, to má svůj takový hlavní stan. V Kalvangu ta firma jmenuje se Lieko. A dnes už je to vlastně jedna z největších evropských firm na přípravu zalesňování. To znamená, oni pěstují sadby mm -hmm. stromků, mm -hmm. které vám potom vlastně doručí a vy, vy z toho zalesníte nějaký kopec, který zalesnit potřebuje. Ale není to samozřejmě tak jednoduché, a protože u začátku byl zase Hans Adam II., tak on propojil vlastně začátky té firmy s nejlepšími školami v Evropě, které se zabývaly vlastně lesnictvím, ekologií, globálním oteplováním a podobně. Čili oni vám dneska připraví vlastně sadbu na les podle nadmořské výšky s přesností na 100 metrů, s přihlédnutím k tomu, jestli je to severní kopec, jižní kopec, jaké tam jsou teploty. A vlastně tenhle přístup přispívá k tomu, že ty lesy, které takhle připravíte a zasadíte, hmm. tak vlastně vydrží i, i to teplo nebo ty proměny toho počasí, hmm. které dneska zažíváme. Hmm. A, a má to samozřejmě obrovský obchodní úspěch. A ale na tom začátku bylo propojení toho podnikatelského nápadu s vědou vlastně. Hmm. A to jste mi nahrál vlastně na další otázku, že jste teď uvedl, že dokážou vlastně teda poskytnout sazenice, které jsou přesně na míru a využívají k tomu určitě moderní technologie. Jak jinak využívají moderní technologie v ochraně lesů, ve správě lesů? Já bych nechtěl, aby Ti moderní lesníci, kteří nejsou Lechnsteinové, se teď už klíbali, že to mají taky, hmm. ale já, když jsem to viděl poprvé, tak mě to fascinovalo, když jsem se byl právě v tom Kalvangu, v té centrále podívat a představovali mi to tamní lesníci. Oni mají ty lesy dneska kompletně digitalizované, to znamená, že vám ukážou na počítači svůj les s přesností na každý strom, na ten strom můžete kliknout a ono vám to ukáže, jak je starý, co je to za druh, kolik je v něm dřeva, jestli je nemocný, jestli jste ho někdy museli léčit, kolik by z něj bylo peněz, kdybyste ho ten den pokácela a tak dál a tak dál. A ty lesníci vlastně jsou propojení s tímhle systémem, mají to v, mobil, v chytrých mobilech v takové aplikaci a vlastně chodí po tom lese a ten telefon vlastně jim pomáhá identifikovat jednotlivé stromy a mm, tuším, že v tom štýrsku ten les je velký asi 15 000 hektarů a v podstatě ho obhospodařují tři lesničtí vysokoškoláci, kteří e, používají takovouhle moderní techniku a potom samozřejmě na nějaké ty Uh, odborné, ale mechanické a, a, a prostě a fyzické práce uh -huh. si najímají externí firmy, které potom uh, dělají to, co se jim řekne, ale, ale vlastně ta zpráva jako taková je nesmírně efektivní a používá tu nejmodernější techniku. Uh -huh. Když se podíváme do minulosti a zůstaneme tady u toho tématu příroda, lesy, tak rod byl mimo jiné průkopníkem ve zpřístupňování krajiny veřejnosti všem. A můžete uvést třeba nějaké příklady v českých zemích? My jsme Rád. už něco trošku naťukli. On byl rod průkopníkem ve zpřístupňování nejen té krajiny, ale třeba i uměleckých děl. A já o tom mluvím proto, protože ono to souvisí. A souvisí to vlastně s tím, jak vnímal a vnímá majetek. Hans Adam jako vlastně vládnoucí kníže, který má na starosti nejen Lechtensteinsko jako stát, ale i rod, tak vlastně je hlavním správcem toho knížecího majetku, ale ono, je to tak, že ono mu to nepatří fakticky. On je správcem opravdu a On to spravuje hmm. na dobu, která je nějakým způsobem určená. Nemůže to prodat a koupit si 10 Ferrari za to, a, nebo nějakou jachtu. On prostě, jeho úkolem je o to pečovat a, a předat to svému nástupci, pokud možno v lepším stavu, než jak on to převzal od svého otce. A teď, když se vrátím zpátky k té vaší otázce, když chápete majetek takhle, tak ho chápete vlastně, i když je váš, jako částečně veřejný statek. To znamená, Lichtensteinové třeba mají obrovskou uměleckou sbírku, která se začala budovat v 17. století a jako první otevřeli ve Vídni vlastně veřejně přístupnou galerii, že zpřístupnili svůj palác, kde byly ty hlavní obrazy. A, a byli první, kdo, kdo se tímhle způsobem otevřel veřejnosti a jakoby zpřístupnil to umění. Stejně tak to dělali s přírodou, jak jste zmínila vlastně jeseníky, hmm. širák, keprník. Na začátku 19. století kníže řekl, je to unikátní kus přírody, kus lesa. To je ten lichtenštejnský prales. Ano, lichtenštejnský prales. Tak pojďme ho zpřístupnit veřejnosti. A on to byl i v Evropě tehdy takový trend, že vlastně začínal takový ten horský turismus i v Alpách a, a, a tak. Čili uh, to nebylo ojedinělé, ale on, on to otevřel a například Hrabě Harach se tím inspiroval uh -huh. a o rok nebo o dva roky později začal uvažovat o zpřístupnění části Krkonož. Uh -huh. A, a budoucího krnapu. A, a třeba na rakouském území, tam Lechnštejnové také vlastně otevřeli první přírodní park vůbec na rakouském území. E, jmenuje se Špárbach, je to dneska nejnavštěvovanější park vlastně e, v Rakousku, je to bývalá honitba. Část je taky prales, část je upravená pro rodiny s dětmi a když tam přijedete, ono je to kousek od Vídně, takže tam bývá opravdu plno, a když tam přijedete třeba dopoledne ve všední den, tak tam jsou samé školky a školy mm -hmm. a využívají podstaty. Takže i v tomto vlastně bylo rozměra mm -hmm. průkopnický. Ano. A vy jste zmínil tu sbírku umění. Ta patří k nejrozsáhlejším v Evropě, je to tak? Nebo no, na světě? Já se obávám, že to je největší sbírka v soukromých rukách na světě, mm -hmm. ale on, ono to asi jde těžko změřit. Každopádně ta sbírka čítá asi 40 000 artefaktů. Uh, oni nezbírají moderní umění, to znamená, uh, jak jsem říkal, tu sbírku začal budovat vlastně Karel z uh, v 17. století a každý z knížat vlastně v tom pokračoval a uh, bylo jeho ctí k tomu přidat nějaké obrazy a artefakty a dnes vlastně ta sbírka uh, sídlí ve Vídni, kde, kde se vystavuje v takzvaném zahradním paláci vlastně taková nějaká základní kolekce a samozřejmě ty uh, vzácné části té sbírky hodně putují po světě a cestují a vystavují se uh, všude možně vlastně přespojené státy Ázie až, až zase zpátky do Evropy a je uložená z velké části vlastně buď ve Vaducu na Hradě anebo ve vídeňském takovém podzemním depozitáři pod hlavním palácem Lechnštejnským vídeňským. A moje další otázka vlastně byla, to už jste mi odpověděli, si ji doplní o nějaké moderní umění a to tedy jste říkal, ne, že ne, že to ne, není jejich Ta sbírka končí někdy kolem roku 1820, 1830. Mm -hmm. Pojďme se zastavit u toho, jaký vztah mají Lichtensteinové nové českým zemím, České republice. A jak často sem jezdí to v téhle současné chvíli a považují vlastně Čechy za svůj domov nebo za své uh, nějaké kořeny, které tady mají? Považují. Uh, je, je, to, je to tak, že z uh, té současné vlastně linie toho rodu se řada prarodičů třeba těch žijících Lechsteinů i narodila třeba na, na, v českých zemích, anebo tady dlouho žila a bydlela. To znamená, ano, oni mají k těm místům hluboký vztah a, a velmi prožívají to, co se s ním děje, nebo s těmi místy. A i když vlastně dnes jim na území České republiky nic nepatří, tak se o to nějakým způsobem, jak mohou, pořád starají. Jezdí sem, jezdí sem z mnoha důvodů. Jedním z příkladů třeba před zhruba sedmi, osmi lety hrozilo hlavní lichtenštejnské hrobce, která je ve Vranově u Brna, to, že ty sarkofágy, které tam jsou, tam hmm. leží asi 45 vlastně příslušníků rodů a důležitých knížat. A, a tam se během prostě předlistopadové doby udělaly nějaké nešetrné architektonické zásahy, které způsobily, že ta hrobka se nevětrala, hmm. prostě hrozilo, hmm. že se zničí. Tak vlastně knížecí rodina vedla několika leté. Rozhovory s českými úřady, aby tu hrobku, která je jejich a nepatří jim, mohla upravit. Nakonec se to povedlo, takže tu hrobku za nějakých 20-30 milionů opravili, zase ji vrátili hmm. českému státu. Takže oni do toho Dnes, investují, přestože Dnes nespatří, nespatří církvi. Hmm. A, a jezdí tam část rodů na dušičky do té hrobky. Tak to je jedna jakoby, vrstva toho zájmu. Mm -hmm. Druhá je, že třeba rod se stará, samozřejmě stará o to, aby mladá generace nezapomněla na to, odkud pochází. Takže třeba jednou za dva roky na konci prázdnin vezme kníže do autobusu. 20 teenagerů z rodiny a odveze je do Valtic, do Lednice a ukáže jim to tam a řekne jim, tak odsud pocházejí vaši předkové, mm -hmm. měli byste si toho vážit, chtěl jsem vám to ukázat, něco vám k tomu řeknu, čili i na téhle úrovni a samozřejmě a samozřejmě tím, že ten rod měl velmi rozsáhlá ta panství a, a v podstatě cítil, tu odpovědnost k tomu, jak jsem o tom mluvil na začátku, tak pokud se vždycky tady něco stalo zlého, tak jak rod samotný, tak třeba Lechnišťenský stát se vždycky snažili nějakým způsobem pomoct, jak po povodních v roce 2002, tak po tornádu, tak v podstatě i dnes už přemýšlíme o tom, kde by pomoc, třeba v radoci z Lechnštejna byla, byla nejvhodnější. E, jsou z toho velmi smutní. E, nejen proto, ale i proto, že tentokrát vlastně Opava, Krnov, to jsou stará lechnštejnská místa. Jejichž erby Opavy a Krnova jsou součástí erbu v podstatě do dnes. A e, Hans Adam například Opavu navštívil, myslím, v posledních deseti letech asi třikrát nebo čtyřikrát. V Krnově taky, taky byl, čili ta místa zná, zná ty lidi, kteří tam to město řídí a ta, ta reakce lidská byla v podstatě okamžitá i tentokrát. Možná pojďme si ještě říct, připomenout našim divákům, kdyby nevěděli, že lichtenštejnové vlastně si dělají především nárok na zámky Lednice a Valtice z těch známějších míst, které jim původně patřily, soudí se o ně s Českým státem. V jaké fázi je ten spor nyní? Já bych to rád zasadil do nějakého kontextu. Kdybychom měli vzít uh, úplně, úplně všechen majetek, uh, o který se starali a o který pečovali vlastně k tomu roku 45 až 49, uh, tak bychom mluvili o většině krajů České republiky, o severních Čechách, uh, o severní Moravě, o jižní Moravě, o střední Moravě. Po roce 1989 vlastně nikdo z rodu nepředpokládal, že se bude s Českou republikou před tím Československem hmm. soudit. Bohužel k žádné dohodě vlastně nedošlo a dokonce v roce 2014 vlastně ty soudní spory začaly tím, že naopak Česká republika zažalovala na nadaci knížete z Lichtenstejna, protože ta nadace je vlastně generálním dědicem veškerého, knížecího majetku a ukázalo se tehdy v tom roce 2014, že v českém katastru nemovitostí je spousty nemovitostí pořád napsaných na knížata, na otce Hance Adama, na strýce Hance Adama atd. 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 To znamená, oni jako dobrý hospodáři se o to chtěli starat, rozeběhlo se dědické řízení a normálně u soudu, tuším pro Prahu 10, v dědickém řízení ten majetek byl přepsán na nadaci knížete z Lechnštejna, která je správcem toho majetku. A v tu chvíli český stát vlastně zažaloval Lichtenstejny, že tohle si nadace nemohla dovolit a že vlastně ten majetek nemohla zdědit. A od té doby oni se brání i u soudů, byť z toho šťastní nejsou. A vlastně ten spor u českých soudů ještě neskončil. Ještě se bude několikrát projednávat u ústavního soudu a je to takové nešťastné, protože už to trvá. V podstatě 10 let, obě strany na tom utrácejí spousty energie, času a peněz, a žádná dohoda zatím, zatím možná nebyla. Uh, druhá v toho sporu už je ve Štrasburku, uh, protože uh, uh, lichtenštejnská vláda v podstatě, uh, když zkoumala ten spor, tak. Uh, se chtěla postavit i za ostatní lechtenštejnské občany, kteří byli zbaveni majetku na základě aplikace Benešových dekretů. A těch je zhruba 37. A to znamená, nejen knížete jsme zbavili majetku, ale i řady obyčejných lidí, kteří přišli o vkladní knížku, o škodovku, o obyt a podobně, jenom protože měli lechtenštejnský pas, a, a je mezi nimi i několik třeba židovských rodin, kdy, kdy ti lidé třeba přežili koncentrák, vrátili se zpátky uh -huh. a, a přišli tady o veškerý majetek. Uh -huh. A protože Lechnštejnové nebyli kolaboranti naopak? Uh -huh. Možná to a... jsem se chtěla zeptat, že by se mohli uvést, jak se zachovali vlastně za protektorátu, že je poměrně to byli patrioti například k prvnímu čtvrtý, to je vycházen z vaší výstavy, 1945 tak zaměstnával kníže 179 Čechů a jenom 13 Němců a zaměstnanci také, což je zajímavé, nesměli být členy sudeto německé strany. Proč byli takový patrioti a v souvislosti tady s tím vnímají to ještě jako větší příkoří, to, co se vlastně potom stalo na základě těch Benešových dekretů? Uh. Oni to samozřejmě vnímají jako velké příkoří, že byli zbaveni majetku na základě toho, že někdo označil za Němce. Před několika týdny jeden z vyšších soudů v České republice dokonce napsal do rozsudku, že už je tedy prokázáno, že oni nejsou Němci, ale Lichtenštejnci, ale že Československo tehdy mělo právo je za Němce označit, což je Uh, což je další z řady absurdit, která se přidává vlastně do toho nešťastného sporu. Ale uh, ono toho bylo samozřejmě víc, vy jste vyjmenovala ten počet Čechů, které oni zaměstnávali. To samozřejmě nebylo zadarmo a nebylo to jednoduché. Oni samozřejmě byli pod tlakem hmm. vlastně tak v té uh, na, to nacistů, říkám. Uh, kteří po nich chtěli, aby změnili ty své zaměstnance na německy mluvící nebo na Němce. Dokonce celou válku byl ředitelem veškerých lichtenštejnských panství Čech doktor Svoboda, který byl vězněn půl, půl roku gestapem a bratr knížete v podstatě za ním jezdil jak do vězení, tak k těm soudům, kde v jeho prospěch svědčil a dělala rodina všechno pro to, aby hmm. ho nějakým způsobem z toho dostala. A málo se ví, že třeba Liechtensteinsko se ubránilo v roce 1939 nacistickému puči nebo pokusu o, o, o puč, kdy Wehrmacht stál na rakousko lichtenštejnské hranici a čekal na pokyn rádců, aby tam mohl vjet, ale vlastně ty lidé, ti lidé místní v jednotě s knížetem se uh, vlastně ubránili a naštěstí vlastně uh, Adolf Hitler nechtěl popuzovat Švýcarsko, takže vlastně od toho ustoupil, z jeho pohledu Lichtensteinsko nebylo úplně mm. zajímavou zemí, tehdy tam žilo 12 tisíc obyvatel, dnes 40 tisíc, je to malá země, ale jak jsem ji mohl za posledních deset let poznat, tak ti lidé jsou velmi statiční, svobodomyslní a, a podnikaví a mně to přijde tak, jak to tam znám, úplně přirozené, že se nechtěli připojit vlastně k německé říši, protože oni jsou pišní na to, že jsou lechtenštejnci, řada z nich patří horám, jsou to takový horalové. To jste mi teď odpověděl na to, na co jsem se chtěla zeptat. Jaká země je Lichtensteinsko? Možná pojďte nám ještě na závěr říct něco o historii, kdy ta země vznikla a ještě by mě zajímalo, proč se jí tak ekonomicky daří, protože patří mezi nejbohatší země na světě, pokud se nepletu. Je to pravda. Stát jako Liechtensteinsko, jako knížectví, byl založen v roce 1719. To znamená, že v roce 2019 oni oslavili 300 let vlastně existence států, což v rámci Evropy i světa v podstatě je velmi dlouhá doba. A patří to asi k nejstarším vlastně státům, které vydržely v podobných hranicích. Ty hranice jsou nezměněné od roku 1806, kdy je deklaroval nebo uznal Napoleon, a od té doby se vůbec nezměnily. A vznikl vlastně ten stát Koupí, to znamená Hans Adam I koupil dvě území, dvě panství, horní a dolní, a jeho následovník, kníže Florian, vlastně ty země spojil a dosáhl u císaře svolení k tomu, aby to mohlo být knížectví a aby to bylo uznáno jako knížectví, čili to bylo v tom roce. 1719. Mm -hmm. Proč jsou nejbohatší v porovnání HDP na obyvatele na světě? Taky mají nulový státní dluh. A mají nulový státní dluh Oni Oni totiž jsou velmi šetřiví, uznávají takzvaný malý stát. Lichtenštejnský parlament čítá 25 lidí, vláda 5 lidí, včetně premiéra. Každý z těch vládních ministrů má několik ministerstev pod sebou. A, a ta země je rozdělená vlastně na obce, které mají poměrně velmi vysoký vliv na rozpočty ve školství, zdravotnictví, a tak dál a tak dál. Čili ta vláda lichtenštejnská řídí opravdu jenom ty v úvozovkách globální, uh, globální záležitosti a problémy. Tak jako ve Švýcarsku, i v Lichtenštejnsku je systém referent, to znamená uh, určitý počet občanů může vyvolat referendum o nějakém problému, čehož oni využívají. A Zajímavostí je vzhledem ke knížeti a ke knížectví to, že v podstatě jako občan Liechtensteinská můžete vyvolat referendum o tom, jestli nezrušit knížectví. Čili, čili tam jsou i pojistky v podstatě mezi státem a knížetem. Nikdy se to nestalo, nikdy to nikdo nechtěl zkusit. Lichtensteinci, jako občané Liechtensteinská jsou spokojení s knížectvím, protože kníže tomu dodává ta, ten úřad knížete tomu dodává vlastně obrovskou stabilitu. Tam V té zemi nejsou extrémy, nejsou tam extrémní politické strany. Je, jsou tam dvě hlavní strany, jedna křesťanská, jedna občanská. a, a v podstatě tam nenajdete nějakou takovou tu, Typický druh nespokojenosti, jako teď všude jinde v Evropě nebo i v České republice. A ty lidé jsou strašně podnikaví. A protože je to malá země, která má maličký trh, tak když podnikáte, tak víte, že podnikáte na export. To znamená, že oni musí být velmi kreativní. A řada lechtenštínských firm se stala globálními jedničkami ve svých oborech. Uh, protože jim nic jiného nezbývá. A ta ekonomika je tak velká, že každý den, jak jsem říkal, že je tam 40 tisíc lidí a každý den musí do země přijet 20 tisíc lidí pracovat. A to jsou vzdělaný lidi z okolních hmm. zemí. Uh, kníže občas vtipkuje, říkám, jsme jediná země na světě, kam Švýcaři jezdí jako gastarbeitři. Uh, Vlastně je to ekonomika s vysokou přidanou hodnotou, hmm. moderní. A málo kdo ví, že to HDP tvoří z více než 40 průmysl. Žádné bankovnictví, žád, žádné služby, ale průmysl. A ten průmysl je napojený na vědu a lechništinské firmy dávají na vědu a výzkum nejvíc peněz. Na celém světě, v poměru ke svému zisku, víc než izraelské firmy, víc než německé firmy. A to si myslím, že tyhle tři pilíře ta obrovská kreativita, podnikavost, knížectví, kterému kníže dodává stabilitu, a potom vlastně ten vizionářství a vztah k té vědě tak to je takový kotel toho úspěchu. Tak úplně strašně moc zajímavá země. Moc děkujeme za tohle povídání o rodu Lichtensteinu. Naším hostem ve FOU byl pan Michal Růžička z nadace knížete z Já děkuji za pozvání a nashledanou. Díky.